takže čau lidi. Vítám vás další videa. A dneska to bude video. Zase něco do skauta tady mám. A ukážeme si to. Jsou to tady příbory. Počkej, jaký to bylo osvětlení. A prodám pryč a můžeme se vyhnout na to. To asi otevře normálně rukou, nemusíme tady vytahovat na to nůž, když jsou tady takové ty samolepky, že jo. Chápeme se. Tak. Otevřeme. Tak. Jo. Takhle. A tady je napsané, co tam je, já vám to řeknu. No, nechci se překvapit. Takhle kameru. Když jste slyšeli ráno, tak se omlouvám, tady je bouřka. Tak, no tady máme takovýhle pouzdro na to. Když to otevřeme. Tak tady je asi návod. No, co tam je, všechno. Počkejte, já to tady rozbalím. Jo, takže tady něco píšou. To přečteme. Jo, a tohle není reklama, jo? Počkejte, slovenský, tady druhá strana. Okay. OK, tak nás jsme si přečetli a už se dostáváme k tomu hlavnímu. Že takhle to vypadá. Tady máme na udržení třeba na klíče. Jo, tak první, já jsem, počkej ještě, takhle. To je mega. Že to je takhle vidlička, že jo, budeme jíst. Potom tady takhle lžička, asi na polívku. To je tak nekvalitní. Jo, ono se takhle rozděluje vlastně. No, oni to psal v tom návodu, že se to dá i jako takhle rozdělit, abyste mohli prostě jíst, že jo. Tak. Takže jdeme na tohle první, takže si schováme. Jako další tu máme nůž. No, to je jako na nůž a vidličku, že jo. OK, druhý konec, takže vidlička. Tu schováme. A mám tady sakra. Tak dáme a takhle malou lžičku. Tady máme vývrtku, to nemusím ukazovat. Otvírák na lahve a na konzervy. Tohle to je jako co, nějaký hnus. Ok, takže pokud se vám tohleto video líbilo, nezapomeňte dát like, já se u tohle videa s váma loučím a další videa zatím. Čau!